Někdo truchlí, někdo trochu hulí, někdo pije, někdo nachlapije, někdo pije, že malého má pije, jiný zase vůbec nepije. Zkrátka, jeden každý z nás má ždibec, kde si v zadní zřeteli, takový titěrný hřebíček v botě, kostlivce ve skříni, chcete-li. Někdo připadá si tlustý, jiný krátký, jiný úzký, někdo má málo provázku, jiný má zaženo harpy, někdo si smutní pro lásku, jiný pro SK slávy. Zkrátka, každý jeden z nás má důvod pro bezesné dny v posteli. Takovou dutěrnou mušku, malý trn v patě, chcete-li. Každý jeden a jeden každý z nás. Četl jsem kdysi v moudré knížce, že člověk tulipán, hříbek i fretka, kdysi v Kambriu nebo kdy to bylo, měli jsme všichni stejného předka. Ten předek podobný byl rybě, jen byl o moc menší nežli veš. V tichosti si jen tak plaval v kalužích, když přišel déšť. Potom předku zdědili jsme, jak piják kočku po vínku, jeden každý, každý jeden, jiné věci do vínku. A tak každý z nás je jiný. Krtonožka hrabe hlínu, lenochod je hrozně líný, piraně si plavou v rýnu, včela dává med a lama zase sliny. Každý jeden a jeden každý z nás. Však jak nám nikdo neodpáře, mámu, tátu, bábu, dědka, každému prý něco zbylo i z toho malého, tichého předka. Právě ta malost a právě ta tichost v jednom každém z nás je skryta. V knižce říkali, že do tripletu dusíkatých bází navždycky je vryta. A tak, i když na oko štěkáme, mňoukáme, syčíme, mluvíme, o věcech, co v duši nám hlodají, každý jen v malosti, tichosti mlčíme. Každý jeden a jeden každý z nás.